Ještě zahrajeme a zaspíváme americkou verzi písně My tři králové, ve kterém se vám ještě jednou představí naši tři králové zpěváci, Jan Šmach, Ivana Blažičková, a je mi teda velkou ctí a radostí a pro mě dnešním takovým velkým překvapením, že si dnes s námi zahrají i Jirka Kotača a Marek Kotača. Takže se vrátíme do toho roku 2014, kdy to tady nějak vznikalo. Tak poprosím kluky, aby přišli za námi. A děkujeme za vaši přízeň v tom roce. A to musí na vás těchto vedoucí Jaroslavem Srdečným. Alright.